Já jsem absolvoval odchytový kurz v Brně, přímo na univerzitě, nebo fakulta, veterinární fakultě. A když jsem slyšel, co nám tam týden sypali do hlavy a hrnuli, tak jsem říkal, to snad ani není možný, protože to je prostě naprosto od té praxe, naprosto někde úplně mimo. Ale potřeboval jsem ten papír, který byl po tom týdenním kurzu jakoby vydán za docházku pravděpodobně, a samotného mě to iniciovalo v tom, že by bylo dobré se na to zaměřit a to trošku z jiného pohledu, a hlavně teda z nějaké praxe, nebo z toho, s čím se nejčastěji setkáváme a co může být. Tam případy typu, jakože labuť vyrve kus masa ze zad a případně zabije imobilního důchodce a něco všechno, tak jako mě naprosto dostávali do stavu šílenosti, protože když jsem si představil, že tam všude sedí městský policajti, kteří mají zbraň a přijedou na labuť někam a teď jsou vyzbrojení tím, že ta labuť může utlouct dospělého člověka. Tak jsem si říkal, tak to asi nedopadne dobře, pro labutě teda. A začal jsem to nějakým způsobem řešit po svém. Takže první takovou kapitolou jsou plazy. Samozřejmě u nás základní skladba plazů užovka obojková nahoře, podní užovka hladká, zmije obecná, slepíš, křehký, ještěrka. My dáme slepíše, křehkého a ještěrku a soustředíme se hlavně na ty rádoby hady. Přičemž samozřejmě nejčastější problém je s tím, že lidi zamění dva druhy užovku, hladkou a zmiji mezi sebou, což velmi snadno, a samozřejmě mají určitou fobii nebo určitý strach z toho. Já vždycky, když si otevřu nejrůznější letáky a encyklopedie a vidím tam ty odborné popisy, tak já bych podle toho nepoznal ani zahradní hadici, protože to je všechno takový strašně odborný. Takže jsem si tam šoupnul takovou jednoduchou poznámečku a jednoduchou vsuvku. Prosím vás, zmije, jakožto jediný u nás jedovatý had, je velice plaché zvíře. Je to zvíře, které lidskou společnost v žádném případě nevyhledává. Je to zvíře, které se lidem vyhýbá a jakékoliv kontakty s ní jsou spíše náhodné a mají spíše úplně jiný charakter a jiný důvod, než to, že vám zmije vlezla do baráku a válí se vám v posteli a nebo ji máte ve vaně, jak často vidíme na televizi Nova, a prostě rozhodla se, že bude u vás bydlet. Zmiji poznáme velmi dobře v přírodě podle toho, že to je relativně krátký, tlustý had s typickou klikatou čárou a s useknutým čenichem. Jo? Ona má prostě takovou jakoby placatý čenich. Ta zornička na tom oku je prostě viditelná jako u koček, taková prostě jakoby tam zornička, není to kulaté oko, jako vidíme u té užovky nahoře nad tím. Takže to je takový to první rozlišovací znamení, že pokud se mi něco válí na zahradě, okopávám tam jahody a půlne tam mlátím s motyčkou, tak to pravděpodobně nebude zmije, ale bude to spíš užovka hladká, která je nad ní, která má na sobě černé tečky, které při troše fantazie připomínají klikatou čáru. Jo. A na rozdíl od zmije je ale velice pohodová a velice jakoby krotká a taková hodně svá. Jo. Takže může se velmi snadno stát, že právě na té chatě, chalupě, na zahradě, a to na Plzeňsku a v okolí Plzně, narazíte spíš na tu užovku hladkou, která tam s váma žila několik let a bydlí tam s váma, a proto se také nezrušuje, když ji najdete, nebo když ji vyčenichá pes, případně když ji najde dítě. Užovka hladká je taková potvora, že dokonce když se vyhřejvá, nebo když prostě na té lokalitě bydlí a má tam to své teritorium, tak si tam leží v pohodě, a v případě, že ji chcete tam odsaď dostat, tak se i klidně postaví, jako může jakoby syčet, nějakým způsobem útočit, což zmije nikdy neudělá. Jo, zmije fakt opravdu zmizí, plazy celkově reagují na otřesy půdy, na lidský pach a na hluk, takže jako prostě zmizí, odplazí se, zmije pouze, co jsme viděli, tak bylo v nějakých mimořádných případech, kdy, řeknu za chvilku, došlo k tomu, že prostě byla většinou do toho interiéru nebo do toho bytu donesena. Další věc je užovka obojková, asi známe všichni, šedý had, poměrně dlouhý, klidně přes metr, nejedovatý had se žlutýma měsíčkama za hlavou, černé tečky na sobě, velmi dobře plave, ráda bazény, zahradní jezírka, půlce, různé vodoteče a podobně. Stal se případ, že přinesla paní, já nevím, prádlo, sbírala prádlo na zahradě, položila si košík s prádlem, měla tam prádlo, přinesla si nahoru užovku, prostě schovala se pod to. Jako může se to velmi snadno stát. Nicméně je to nejedovatý had, bezkonfliktní had, který vás v případě jakékoliv manipulace nekousne, ale spíš strachy podělá, protože vyměšuje takovou zapáchající tekutinu, která jim vlastně slouží jakoby ochrana, jako ochranný prvek.